Vladimír Antonov, Původní učení Ježíše Krista. Láska. Dva nejdůležitější postuláty Ježíšova učení jsou tyto. Za prvé, bohocentrismus. To jest uvědomění si ne sebe nebo ještě někoho jiného, ale jeho jako principiální základ vesmíru, cíle a smyslu existence všeho, zasvěcení svého života jemu, připravování se na splynutí s ním, usilování k tomu a také pomoc v tom druhým. Za druhé, připravování se na uskutečnění prvního bodu prostřednictvím rozvíjení emocionální lásky v sobě. Především ve vzájemných vztazích s druhými lidmi. Až bude ta láska rozvinuta, může být potom přesměrována na Boha Otce. Což také zajistí rychlé zblížení a splynutí. Je principiálně důležité, že splynutí s Otcem je splynutí s ním konkrétně v lásce. Neboť on sám je láska, stav lásky. A aby k tomu došlo, musíme se přetvořit také v lásku. Stupeň přesměrování, přeměnění sebe jako vědomí v energii emocionální lásky, za přítomnosti také moudrosti a při kvalitativně rozvinutém vědomí, je ukazatelem duchovního vzestupu člověka. Ale nepřístupná přísnost a emocionální tvrdost mnohých pastýřů a dokonce i arcipastýřů svědčí právě o opaku. Láska nejsou myšlenky na dobré skutky a dokonce ani dělání toho, co se nám jako dobré skutky zdá být. Láska je emoce, emocionální stav energie vědomí. Jestliže si někdo staví za cíl konat díla lásky, ale přitom není srdečné lásky schopen, pak často vznikne absurdita. Vede to k dotěrnému vnucování se, k násilí na druhých a dokonce k rozhořčování nad jejich odvetnými reakcemi. Oni nechápou lásku, nechtějí přijmout mou péči, může si někdo stěžovat. Opravdová láska není slučitelná s násilím. S výjimkou těch případů, kdy je třeba někoho bránit před násilím a také některých situací ve výchově dětí a korekce chování duševně nemocných. Jinak to už nebude láska, ale znásilňování. A to si nikdo z normálních lidí nepřeje. Opravdová láska to také nejsou bouřlivé emoce, sexuální vášně. To je vášeň, a ne láska. A tím spíš není láska jen pouhý mechanismus dosahování sexuálního spokojení. Opravdová láska jsou emoce, prvotně se rodící v duchovním srdci. A činy opravdové lásky jsou takové, které jsou pod kontrolou rozvinutého intelektu vykonávány na podkladě těchto emocí.
Emoce vůbec nejsou produktem činnosti mozku, čemuž učili materialisté. Emoce jsou stavy vědomí a vznikají konkrétně ve specializovaných energetických orgánech vědomí a ne tělo. Mozek skutečně reaguje na emoční stavy změnou své bioelektrické aktivity, protože jeho prostřednictvím vědomí vzájemně spolupůsobí s tělem. Například se při některých emocích mění tlak krve, v cévách vystupuje pot, mění se výraz tváře. Ale to nejsou emoce, jak je možné se dočíst v některých učebnicích fyziologie napsaných materialisty. To jsou jenom zástupné reakce těla na emocionální stavy vědomí, předávané prostřednictvím mozku. V mnohorozměrném organismu jsou speciální energetická centra. Nazývají se čakry nebo dantiany, zodpovědné za regulaci těch či onech stavů organismu. Například za myšlenkovou činnost odpovídají čakry hlavy. Emoce neklidu a hněvu se rodí v energostruktuře vrchní poloviny břicha. Emoce lásky v duchovním srdci, uloženém v hrudním koši a zaplňujícím, pokud je rozvinuto, téměř celou jeho dutinu. Otevření duchovního srdce je základní a zásadní bod na počáteční etapě duchovního zdokonalování, neboť dává člověku možnost poprvé pro převážnou většinu lidí konkrétně pocítit, co je to láska, a ne o ní jenom mluvit. Jenom pokud tohle člověk pozná, pochopí, jakým jazykem může hovořit s Bohem a s těmi, kdo jsou mu blízcí. Až od toho okamžiku se stává uschopněným k získávání harmonie s okolním světem, živé přírody a s druhými lidmi. Až od této chvíle se může v člověku začít rodit to, co se nazývá duchovností. Ale bez toho žádná duchovní cesta neexistuje a ani existovat nemůže. V dávných dobách byla v křesťanském hnutí vypracována metoda otevření duchovního srdce, která se nazývala Ježíšovou modlitbou. Někteří duchovní praktikanti dosahovali s její pomocí kýženého výsledku. Ale efektivita této metody nebyla přece jenom příliš vysoká kvůli neúplnému poznání podstaty vědomí a stavby lidského organismu. Proto jen nemnozí z těch, kdo Ježíšovu modlitbu praktikovali, s její pomocí dosahovali úspěchu. A pokud dosahovali, pak až po letech práce s ní. Ale ovládnutí odpovídajících znalostí a metod umožňuje dosahovat výsledku už po několika cvičeních. O srdečné lásce Ježíš a apoštolové mluvili takto. Blažení čistí srdcem, neboť oni Boha uvidí. Vejděte do svého chrámu, do svého srdce. Ozařte ho dobrými myšlenkami
a nezdolnou trpělivostí, které musíte mít k vašemu otci. Vaše svaté nádoby jsou vaše ruce a oči. Přemýšlejte a dělejte, co je Bohu příjemné. Když děláte dobro svému bližnímu, vy jakoby vykonáváte obřad, zdobící chrám, který patří tomu, kdo vám dal den. Jestliže se chystáte vykonávat díla dobročinnosti nebo lásky, dělejte je se štědrým srdcem. A ať ani jedna vaše činnost nepochází z naděje na zisk a obchodní prospěch. Naše ústa jsou otevřena k vám. Naše srdce jsou rozšířena. Ať si každý nehledí jen svého, ale každý také toho, co je na druhých. Dávám vám nové přikázání, abyste se navzájem milovali, jako jsem já miloval vás. Abyste i vy milovali jeden druhého. Především však mějte jedni k druhým horlivou lásku, neboť láska překryje množství hříchů. Řekne-li někdo, miluji Boha a nenávidí svého bratra, je lhář. Kdo totiž nemiluje svého bratra, kterého viděl, jak může milovat Boha, kterého neviděl? Milovaní, milujme jedni druhé, neboť láska je z Boha. Kdo nemiluje, nepoznal Boha, neboť Bůh je láska. Milovaní, jestliže Bůh takto miloval vás, máme i my milovat jedni druhé. Jestliže milujeme jedni druhé, Bůh v nás přebývá a jeho láska dokonalá je v nás. Bůh je láska a kdo přebývá v lásce, přebývá v Bohu a Bůh v něm. Nikomu nedlužte nic, než abyste se navzájem milovali. Kdybych mluvil jazyky lidí i andělů, ale neměl bych lásku, stal jsem se dunícím kovem. A kdybych měl proroctví a rozuměl všem tajemstvím a veškerému poznání, a kdybych měl všechnu víru, takže bych i hory přenášel, ale neměl bych lásku, nejsem nic. A kdybych všechen svůj majetek vynaložil na krmení chudých, a kdybych vydal své tělo ke spálení, ale neměl bych lásku, nic mi to neprospěje. Láska je trpělivá, je dobrotivá, láska nezávidí. Láska se nevychloubá ani nenadýmá. Nechová se nepatřičně. Nehledá svůj prospěch. Láska se nedá vydráždit. Nemyslí na nic zlého. Neraduje se z nepravosti. Ale raduje se s pravdou. Všechno snáší, všemu věří, ve všem věří Bohu a všechno vydrží. Láska nikdy neselhává.
Avšak proroctví ta zaniknou, jazyky ty přestanou. Milujte své nepřátele, žehnejte těm, kdo vás proklínají. Konejte dobro těm, kdo vás nenávidí. A modlete se za ty, kdo vás pomlouvají a pronásledují. Když totiž milujete jen ty, kdo vás milují, jakou máte odplatu? Máte-li v srdcích hořkou závist a svárlivost místo lásky, nechlubte se a nelžete proti pravdě. To není moudrost přicházející z hůry, ale moudrost ďábelská. Kdo říká, že je ve světle a nenávidí svého bratra, je až dosud v temnotě. Láska ať je bez pokrytectví. Ošklivte si zlé, lněte k dobrému. Bratrskou láskou srdečně milujte jedni druhé s něžností. Budeš milovat svého bližního jako sám sebe. Miluj svého bratra. Ochraňuj ho jako zřítelnici oka svého. Ať má radost zůstane ve vás a ať je vaše radost úplná. Toto je mé přikázání, abyste se navzájem milovali, jako jsem já miloval vás. Toto vám přikazuji, abyste se navzájem milovali. Láska a sex. Už jsme mnoho hovořili o rozdílech mezi lidmi v závislosti na jejich psychogenetickém věku a úspěchu v evolučním rozvoji. A teď obrátíme pozornost na to, že se lidé různých gun chovají různě, nejen v náboženské praxi a ve vztahu k božím vyslancům, ale i v vzájemných vztazích mezi sebou. Ku příkladu v sexuálních vztazích. U lidí každé guny a také i těch, kdo se už nad guny pozvedli, je sex také velice různý. Takže sex lidí guny, tamas, je egoistický a hrubý. Tak jako oni sami. A protože jsou náchylní k emocím, odsuzování a nenávisti, mohou nenávidět jak sex, tak i svoje partnery v něm. Ale přesto, vlečeni vášní, nepřestávají využívat druhé lidi pro svoje uspokojení. Zobrazení takového vztahu k sexu vidíme v Rusku, v jazyku, vlastním této guně. V ruském matu, kde sex figuruje jako něco špinavého a navíc jako prostředek pošpinění druhého člověka. Právě lidé této guny odsuzují a nenávidí sex v druhých lidech. Jsou připraveni za něj dokonce kamenovat, i když oni sami ho provádějí. Pokud budeme mluvit o pozemském křesťanství, pak vidíme v jeho ideologii jeden z upevněných projevů guny tamas v doktríně neposkvrněného početí u Marie Ježíšovy matky. Vždyť ze samotného toho slovesného obratu vyplývá, že všechna ostatní početí jsou poskvrněná. Jestli pak odsouhlasili všichni rodiče,
že jejich děti jsou produktem hříchu? Lidé guny tamas nemůžou pochopit, že sex druhých lidí může být úplně jiný. Ne prostředkem jejich primitivní zvířecí vášně, nazývané vědecky pohlavní touhou, ale skutečně prostředkem vyjádření lásky, přinášejícím krásu darování sebe druhému, hledání a nacházení společné harmonie, harmonie splynutí vědomí milujících jedno druhé. V sattvické sexuální lásce se lidé opravdu mohou učit milostnému splynutí vědomí, aby, až se tomu naučí, potom právě tak mohli splynout svými vědomími s vědomím milovaného nebeského Otce. Ale komu je taková láska dostupná? Jenom lidem, sattvy přece. A kdo to jsou lidé sattvy? Existují proto nějaká přesná kritéria? Existují. Jsou to ti, kteří si minimálně osvojili srdečnou lásku. Emoce otevřeného duchovního srdce. Takových lidí je však velice málo. Z toho, co bylo řečeno, je zřejmé, že pro jedny lidi je sex cestou k ještě většímu prohloubení jejich tamasitičnosti. A každý nový pohlavní akt je pro ně skutečně ještě dalším krokem k peklu. Ale pro druhé je sex prostředkem upevňování v sobě harmonie, jemnosti, čistoty, emocionální lásky, umění pečovat o druhého, trénink ve splývání vědomí v obětích lásky. Výuka v boží škole na cestě ke splynutí s ním. Právě proto Ježíš dával různým lidem diametrálně protikladná doporučení ohledně sexu. Jedněm radil všemožně omezit svoji sexualitu. Ale druhým přikazoval opačné. Prozkoumáme to na příkladech. Slyšeli jste, že předkům bylo řečeno: Nescizoložíš, já vám však říkám, že každý, kdo by se chtivě podíval na ženu, už s ní scizoložil. Každý, kdo by si tu propuštěnou manželku vzal, cizoloží. O hořkosti ohně, který plane dnem i nocí a znepokojuje je vzrušením. Neboť muži pobíhají bez žen a ženy bez mužů. Běda vám, těm, kteří milují styky s ženským počátkem a nečisté obcování s ním. A teď prozkoumáme epizodu s Marií Magdalénou, vyprávěnou jí samotnou, o tom, jak ji, přistiženou při cizoložství, přivedl na soud k Ježíšovi. Chytili mě tehdy a chtěli mě kamenovat. Já hříšná jsem milovala jednoho, který byl ženatý a měl 3 děti. Příbuzní jeho ženy mě přivedli na náměstí a začali hlasitě křičet: Zabijeme nevěstku. Ona pošpinila zákon. Tehdy jim Kristus řekl: Ten, kdo si myslí, že je sám bez hříchu, ať první hodí kamenem. A tak dokázal, že se dav rozešel. Potom on přistoupil ke mně a klekl si na kolena.
O Sione, celá jsem hořela strachem a studem. V mé duši se dělo cosi velkého. Padla jsem na zem a hlasitě plakala. On mě hladil po vlasech a říkal: Sestro, jitřenko nebeská, najdi sílu mě vyslechnout. Mnoho zla je na této zemi. Mnoho lži bylo řečeno tím lstivým. Zapomeň, že jsi hříšnice, sestro, a řekni mi, žije tvoje srdce, když miluješ? Žije, pane. Když nemiluji, je mrtvé. Miluj tedy, sestro nebeská, a nehřeš po druhé tím, že si budeš myslet, že jsi hříšnice. Tak jsem, bratři, poprvé uviděla živého Boha na zemi. Ježíš jí ještě říkal toto: Hříšné v tomto světě je spravedlivé v království Otce mého. Život pravý je život lásky, a ne nenávisti. Mnozí spravedliví nenávidí a odsuzují. Mnozí v uvozovkách spravedliví nenávidí a odsuzují. Ale říkám vám, nevěstka, která nezná nenávist, bude v soudný den slavnější, nežli v uvozovkách spravedlivý, který odsuzuje. Ježíš také Marii sdělil velice důležité pravidlo sexuálních vztahů mezi duchovně rozvinutými lidmi. Jejich vztahy musí být tajemstvím mezi nimi dvěma a Bohem. Jinak řečeno, jenom Bůh může být svědkem a vedoucím jejich lásky. O tom samém mluvil i apoštol Filip. Manželství, jestliže je obnaženo, stává se nemravností. Marie Magdaléna se stala Ježíšovou učednicí a připojila se k jeho skupině. Existuje jeden důležitý popis jejich vzájemných vztahů s Ježíšem. Společnice syna, to je Marie Magdaléna. Pán miloval Marii víc než ostatní učedníky a on ji často líbal na ústa. Ostatní učedníci, když ho viděli milujícího Marii, mu říkali: Proč jí miluješ víc než nás ostatní? On jim na to odpověděl: Proč nemiluji vás tak jako jí? Manželství a rozvod. Pokud jsme pochopili, co bylo řečeno v předchozí kapitole, pak nám začne být jasná i příčina zdánlivě si protiřečících Ježíšových výroků o přípustnosti zrušení manželství. V jedněch případech se zdá, jako by on mluvil proti tomu, ale v druhých naopak žehnal rozvodu v těch případech, jestliže by jeden z manželů mohl pokračovat ve své cestě k Bohu, k dokonalosti, ale druhý dál jít nemůže a nechce a jenom brzdí. Myslíte si, že jsem já přišel přinést na zemi pokoj? Říkám vám, ne, rozdělení. Ale proč? Protože ku příkladu dva lidé, kteří založili rodinu,
se nutně nerozvíjejí dále stejnou rychlostí. Oni prošli nějaký shodný úsek vývoje spolu. Učili se konkrétně jeden od druhého a jeden o druhém. Potom se tento program vyčerpal a dále už programy jejich výuky u Boha musely být rozdílné. Bůh je kdysi spojil, ale on také i rozděluje. Jestliže se lidé tomu pokoušejí bránit, odkazují na Bibli. Pak se stavějí proti Bohu. Stává se, že si i církev přisvojuje právo řešit otázky spojení a odloučení lidí. Právo, které on nikomu nepřenechal. Veliký tvůrce se nepodělil o svou vládu s nikým. Rodinný život. To jsou také vyučovací hodiny ve škole Boha, které se nazývají Země. Dva lidé chodili do stejné třídy střední školy a milovali jeden druhého. Ale když ukončili střední školu, nepokračovali ve studiu na stejné vysoké škole. Jejich cesty se rozešly a oni začali být rozdílní. Zásadně rozdílní ve schopnosti obsáhnout jednu a tu samou složitější informaci od Boha. A tehdy se jejich společný rodinný život stává smilněním. Veškeré sexuální společenství těch, kteří jsou v základu nepodobní jeden druhému, je smilnění. Na tomto příkladu vidíme, jak pravidla chování poskytovaná Bohem pro lidi různého stupně přiblížení k němu mohou být dokonce diametrálně protichůdná. Slepý a také ten, kdo vidí, pokud jsou oba ve tmě, se neodlišují jeden od druhého. Ale jestliže přichází světlo, pak vidící spatří světlo, ale ten, kdo je slepý, zůstane dále ve tmě. Nudismus. Pohled na obnažené lidské tělo, dokonce i na velmi krásné, vyvolává bouřlivé emoce, pohoršení u mnozích odchovanců současných křesťanských církví. Kdo jsou oni? Kdo jsou ti lidé, žijící v neustálém podrážděném hněvu odsuzování? V trvalém nepřátelství a nesnášenlivosti ke všemu pro ně nezvyklému? A konkrétně skutečně překrásnému? Oni jsou dokonce připraveni zabíjet ty, kdo obětují sami sebe, aby jim pomohli, pokud se jim najednou začne zdát, že jim ti dotyční nedávají nebo nepomáhají tak, jak oni sami považují za nutné. Jestliže se stane, že se ocitnou uprostřed živé přírody, přijeli si například odpočinou, netěší se její krásou a klidem, jsou ochotni jenom zabíjet, mrzačit, opíjet se, řvát a znesvěcovat. Ve všedním životě i v práci jsou mezi sebou také nepřátelští, přinejmenším uvnitř vlastní emoční sféry. Lžou, kradou, a dokonce ani neberou na vědomí svoje přestupky jako fakt. Snaží se jenom, aby to nikdo nezjistil a nechytil je. Jestliže u nich vzniká pohlavní vášeň, smyslnost, chtíč, může nabývat až neskrotné podoby, zvláště u mužů. Až k ochotě zabíjet,
kvůli dosažení vlastního uspokojení. Poznali jste, je to guna tamas v horší variantě jejího projevu. Pro lidi druhého typu je pohled na krásné nahé tělo jenom symbolem sexu. Ačkoliv vztah k sexu už mají jiný, on už není ohavností, ale potěšením pro oba. Krása a harmonie už pro ně nejsou neznámými pojmy. Je to rajas. Ale lidé sattvy v přirozené kráse nahého těla vidí příležitost esteticky se kochat, slaďovat se s jemností, něžností. Pro ně je to příležitost stát se lepšími, bližšími Bohu. Takové nazírání se pro ně může stát prvkem duchovní práce. Sexuální vášeň přitom vůbec nevzniká, neobjevují se dokonce ani myšlenky na pohlavní akt. To poslední ještě není vždy úplně pochopitelné těm, kdo dosud přebývají v guně rajas. A představitelé guny tamas to už vůbec nechápou. Pokud budeme mluvit o erotické produkci, bývá také velice různá a nese v sobě vlastnosti toho, kdo ji zhotovil. Jinak řečeno, podle každého takového díla můžeme vypátrat gunu jejího autora. Tamas, rajas, sattva. Viditelné jsou též i vlastnosti modelu. Také podle gun. A jak se chovají k té nejlepší sattvické obnažené kráse ti, kteří se ve svém vývoji pozvedli nad guny? Oni ji pro sebe ohodnotí a konstatují. Ano, je to překrásné. Mám radost z těch lidí, kteří mají takové vlastnosti, chápou je a vnímají je. Ale ten, kdo poznal živého Boha a kdo hoří vášní, po stýkání jenom s ním, toho ta krása neláká ani pro nějaké delší potěšení prohlížením. Vždyť on už poznal to, co jí o mnoho převyšuje. Ten, kdo vyšel z tohoto světa, nemůže být uchváceným jako ten, kdo ještě přebývá v tomto světě. On se projevuje tím, že je nad vášní, strachem. Nudismus existuje i ve formě umění. Fotografování, malířství, sochařství, erotika baletu, kino, divadla, ale bývá také i v živých variantách, například obnažené opalování na plážích. Tam mimochodem přicházejí i ti, kteří chtějí jenom navazovat nové známosti. No a co je na tom špatného? Proč by ne? Jenom by neměli neodbytně obtěžovat ty, kdo si to nepřejí. V tom obtěžování mimochodem vynikají především představitelé guny tamas. Ale většina těch, kteří se opalují a koupají na nudistických plážích, na sex vůbec nepomýšlí. Oni se prostě snaží o přirozenou harmonii, prostotu a čistotu vztahu s lidmi a přírodou. Ti, kdo přebývají v guně tamas, guně pekla, tohle nejsou schopni pochopit. A navíc, nudismus může sloužit jako speciální složka duchovní práce s těmi lidmi, kteří dosáhli guny sattva. Upevňuje sattvičnost v lidech.
začínají být skutečně jako děti, k čemuž vyzýval Ježíš. Ve svém otevřeném a čistém vztahu k přírodě, k Bohu, mezi sebou navzájem. Sexualita přitom mizí, je nahrazena něžnou a laskavou, starostlivou ohleduplností jednoho ke druhému. Tato emocionální situace obzvlášť napomáhá na duchovní cestě a tak cenému meditativnímu splynutí zjemnělých a milujících se vědomí jednoho s druhým a se svatým duchem. U někoho může vzniknout otázka, a jaký vztah má téma této kapitoly ke křesťanství? Ukazuje se, že bezprostřední. Protože o tom mluvil naprosto bezprostředně, i když jen velice krátce, v zápisech, které se nám dochovaly. Ježíš ke svým nejbližším učedníkům a tak jenom zbývá, abych uvedl citát. Když se svlečete a nebudete se stydět a vezmete vaše oblečení, položíte ho ke svým nohám, jako malé děti, pošlapete ho, pak uvidíte opravdu syna toho, kdo je živý, věčně. A ještě, čistým je všechno čisté. A poslední nuance k tomuto tématu. Za prvé, nudisté se nesmějí chovat vyzývavě ve vztahu k lidem, kterým se to nelíbí. A není důležité, k jaké guně ty druzí patří. Ale jestli jim to je nepříjemné, pak to, že jim to budeme dělat, bude činěním zla. Porušováním etiky ze strany nudistů. Pak je lepší si proto vybírat odlehlá přírodní místa nebo uzákoněná místa na plážích. A v žádném případě nenechávejte obsah této kapitoly jako výzvu, aby se všichni svlékli. Vždyť proto, aby se nudismus skutečně stal prvkem duchovní práce, je zapotřebí vejít alespoň do guny sattva. Muž a žena na duchovní cestě. Zde bude vhodné mluvit zejména o psychologii pohlaví. Začneme tím, jestli má pohlaví Bůh. Pokud nakreslíme stařečka na obláčku a řekneme, podívejte, tohle je váš Bůh otec, klaňte se mu, pak on je samozřejmě muž, dokonce s fousy. Ale jistá skupina lidí, určité evolučně věkové kategorie, se bude této ikoně klanět a vědět, že Bůh je muž. Tak se to i stalo v Rusku. Ježíš ho také nazval otcem, to je v mužském rodě. Ale vždyť v tradici judaismu se Bůh objevoval právě jako otec. Ale ve skutečnosti je on ve stejné míře otec, jako i matka. To znamená, že on nemá pohlaví. Vždyť on není člověk, on je vesmírné prvotní vědomí. A mojí pohlaví duchové? Duchové nemají tělo, kterému by příslušelo to či ono pohlaví. Ale udržují si do nového vtělení to sebepociťování, které měli v posledním těle. A také mohou udržovat podobu, na kterou si zvykli. Mezi duchy existují mužští a i ženští.
popsal apoštol Filip. Avšak při následujícím vtělení se může stát, že bude pohlaví úplně opačné. Na čem to závisí? Je to určeno tím, jaké vlastnosti v sobě musí konkrétní člověk rozvíjet a jaké potlačit. Protože jedny vlastnosti snadněji získáme, pokud budeme mít mužské tělo, jiné, když budeme mít ženské. A právě tak je to i s potlačováním záporných rysů charakteru. Vždyť tělesné pohlaví jsou zejména pohlavní hormony. Androgeny, estrogeny, progesteron. A to zajišťuje nejen pociťování příslušnosti k tomu či onomu pohlaví, což je předurčeno úrovní androgenů ještě v době embryonální fáze vývoje. Pro téma našeho rozhovoru je nejdůležitější to, že na veličině stabilní úrovně pohlavních hormonů u dospělého člověka přímo závisí energičnost a další jeho vlastnosti. Právě kvůli tomu se muži s jejich vysokou úrovní androgenů vydávají do neznámých dálek, zkoumají nepoznané, bojují za svoje ideály, dominují nad méně energickou polovinou společnosti, ženami. A to, že muži převládají na vedoucích pozicích, není hloupá tradice, není to utlačování ženských práv, ani ukazatel jejich neplnohodnotnosti, ale zcela přirozený proces rozdělení sociálních rolí v závislosti na schopnosti k té či oné činnosti. Ale na úroveň inteligence nemají přílišný vliv ani hladiny androgenů, ani pohlaví obecně. Vysoká úroveň androgenů při mužském vtělení je příznivá rozvíjení energičnosti v člověku. Výzkumné akvizity ve vědě, včetně nauky o Bohu. Tím se stává jasným přirozené usilování zralého muže stát se vůdcem, vést lidi za sebou, pomáhat jim, obětovat se kvůli nim. Typická žena je protikladem takového muže. Ona, která v tomto životě vyrostla pod vlivem ženských hormonů, hledá klid, harmonii, útulnost, krásu. A snaží se muže uklidnit, zmírnit, zharmonizovat. Bouřlivý, neskrotný, věčně se někam deroucí muž se jí příliš nelíbí. Může jí to uchvacovat, ale je těžké s takovým žít v harmonii a v klidu. A jemu energičnost v ženě nestačí, pokouší se jí rozhýbat. Plnohodnotná žena je připravena s radostí darovat mužům svoji harmonii, něžnost, krásu, snaží se jim pomoci, zušlechtit je, přiblížit svému ideálu, občas i za cenu oběti. A zralí a plnohodnotní muži jsou také připraveni vést ženy, aby je naučili tomu, čemu se naučili oni sami. A tak prostřednictvím pomoci jednoho druhému a vzájemného učení toho, čeho se druhému nedostává, mohou jít spolu ke společnému cíli, do dokonalosti. Ježíš jednou, obracuje se k mužům, říkal: ctěte ji, ochraňujte ji. Když budete tak jednat, získáte její lásku a budete milí Bohu. Milujte také vaše manželky a važte si jich, neboť zítra budou matkami a
a později pramatkami celého rodu. Uctívejte ženu, její láska zušlechťuje muže, změkčuje jeho kruté srdce, krotí dravce a dělá z něho jehňátko. Manželka a matka jsou neocenitelné poklady, které vám dal Bůh. Oni jsou nejlepšími ozdobami vesmíru a z nich se rodí všechno, co osídluje svět. Tak jako kdysi Bůh oddělil světlo od tmy a pevninu od vod, tak i žena vládne božským darem oddělovat v člověku dobré záměry od zlých úmyslů. Proto vám říkám, že po Bohu musí vaše nejlepší myšlenky patřit ženám. Žena je pro vás božský chrám, ve kterém velice snadno získáte naprostou blaženost. Čerpejte v tomto chrámu mravní síly. Tam zapomenete na svoje smutky a nezdary. Navrátíte ztracené síly, které nutně potřebujete, abyste mohli pomáhat bližnímu. Nevystavujte ji ponížením, tím ponížete jenom sami sebe před Bohem a ztratíte ten cit lásky, bez kterého tady na zemi nic neexistuje. Podporujte svoji ženu a ona ochrání vás i celou vaši rodinu. Všechno, co uděláte svojí matce, manželce, vdově nebo jiné ženě v zármutku, uděláte pro Boha. Vše, co bylo řečeno v této kapitole, se zatím týkalo dostatečně evolučně rozvinutých mužů a žen. Ale ti, kteří se ještě vědomě nezačali pokoušet stát se lepšími, dávají často přednost utvrzování se v nadřazenosti a přezíravosti k představitelům druhého pohlaví. Dovolím si uvést takovou ilustraci. Žili byli v ruském městském komunálním bytě stařeček se stařenkou. Stařečkovi ve stáří zeslábl zrak a on začal čůrat mimo záchodovou mísu. Stařenka musela pokaždé hlídat s hadrem před záchodem a hned za ním vytírat. Vždyť před sousedy by to bylo nepříjemné. Jednou to už nevydržela a odvážila se říct: tak si sedni na mísu, pak nebudeš mimo. Posadit se jako baba? Stařečkovi se až dech zastavil rozhořčením nad tou potupou a chytil se chudák za srdce. A vydržel to až do konce svého mužského vtělení čůrat mimo mísu, ale ve stoje. Jako opravdový chlap. Do nového zákona prout mužské pohlavní nadřazenosti vnes apoštol Pavel. Jak jsme už posuzovali, on se nedokázal hned ve všem předělat. Napsal ku příkladu tohle: ať se žena učí v tichosti a s veškerou poddaností. Ženě pak nedovoluji učit ani ovládat muže, ale ať je v tichosti. Vždyť nejdříve byl stvořen Adam, potom Eva. Vaše ženy, ať při shromážděních mlčí, neboť se jim nedovoluje mluvit, ale mají být poddány. Je přece hanba, aby ženy při shromáždění mluvily. Manželky,
Poddávejte se svým mužům jako pánu. Vždyť muž je hlavou své ženy. Posuďte sami mezi sebou. Je vhodné, aby se žena modlila k Bohu nezahalená? Ale Ježíš to posuzoval jinak. Šimon Petr jim řekl, ať od vás Marie odejde, protože ženy nejsou hodny života pravého. Ježíš řekl, podívejte, já ji upravím, aby z ní byl muž. Neboť každá žena, která se stane mužem, vejde do království nebeského. Muž jdoucí k dokonalosti se musí doplnit ženskostí, nejlepším z toho, co je vlastní nejlepším ženám. Žena jdoucí k dokonalosti se musí doplnit mužskostí, nejlepším z toho, co je vlastní nejlepším mužům. Na závěr, jak muž, tak i žena zapomínají na pohlaví svého současného těla a stávají se čistým vědomím, směřujícím ke splynutí s vědomím Tvůrce. Až uděláte muže a ženu jedním, aby muž nebyl mužem a žena nebyla ženou, pak vejdete do království Otce.